dlouhá debata, ale přece jenom bychom, jak se blížíme k tomu konci, měli trošičku směřovat směrem možná třeba k tomu, abychom se opravdu víc zamysleli nad tím, co tady už naznačili Honza Komenda znovu, jaká teda třeba ta krátkodobá hesla nebo krátkodobé požadavky, některé tady už zazněly z Soudra Grossmana a já nemám problém se s nimi v podstatě stotožnit, ale nevím, jestli pokrývají kompletně to, co chceme také všechno my. Já osobně si třeba myslím, že zrovna ten požadavek na odbourání toho 5% hranice na vstup do parlamentu je docela správný požadavek, teda na řekl bych, čistě poměrný systém, čistě poměrné zastoupení v tom parlamentu. Je skutečností, že v Německu ale jenom pro evropské volby tomuto systému teda přistoupili, čili v Evropském parlamentu se náhle z Německa objevila strana ochránců zvířat, která je mimochodem členem politické skupiny GUE NGL. Takže nejenom Podemos, ale i strana ochránců zvířat, i holandská strana ochránců zvířat, která tam taky je, tak obě jsou členy GUE NGL. Takže asi bychom si, teď si dělám možná malinko legraci, ale jenom velmi malinko, mohli práva zvířat také dát do svého štítu. No, ano, máme na to svůj názor, my zejména co kolem experimentu na zvířatech nějakým způsobem se pohybujeme. Ale je to jaksi určitým způsobem signál toho, že, a tím se vrátím k tomu, o čem mluvil úplně na začátku Milan, že ta tradiční levice, ta sociální základna tradiční levice se zužuje a ztrácí sílu a překlápí se, což nutí ty levicové strany a levicová seskupení hledat oporu i v jiných skupinách. Ano, takže já nevím, v případě třeba německé Die Linke je to velice silná LGBT základna a jaksi vztahy do téhleté skupiny. Když se podíváme na třeba ty řeči, které tady před 10 lety byly o komunitariátu, tak byla svým způsobem naše chyba, že jsme se toho nedokázali včas chopit a přenechali jsme iniciativu plně Pirátům. S nimiž je dobrá spolupráce, dokonce byly úvahy, jestli se Piráti taky nestanou, nebo jaký bude jejich vztah k německé levici, tam je to taky poměrně dobrý vztah, čili v Rakousku, ano, v Rakousku byly součástí koalice spolu s komunistickou stranou Rakouska, takže my se jaksi spolupráce s Piráty programově nezříkáme, ale já to teď nemyslím z pohledu spolupráce s nimi, ale z pohledu toho, že jsme to téma, které se konec konců v oblasti levice diskutovalo dřív, než vůbec nějací Piráti vznikli, tak se kromě té diskuze nestalo nic víc. Takže možná bychom se měli začít vážně zamýšlet teď, a až půjdeme domů a všude, kde budeme moct myslet, taky různá klidná místečka, kde člověk třeba sedí a přemýšlí, tak se nad těmi věcmi zamýšlet a hledat třeba nějaké požadavky, které by určitým způsobem měly šanci v té společnosti rezonovat a které přitom rezonují s tím naším dlouhodobým cílem toho jednou podtrženě demokratického, dvakrát podtrženě socialismu nebo obráceně, to už je v celku jedno, ale které tedy naplňují tu požadavek té demokratizace společnosti a současně její socializace. Třeba je to rozpočtové nebo participativní rozpočtování v těch obcích, že jo, jisté prostě věci kolem rozpočtu, závodní rady, to jsou všechno věci, které dokonce tady, když jsem mluvil o odkazu toho Pražského jara, tak jeho součástí přece také tyhle ty záležitosti na demokratizaci rozhodování ve výrobě a v podnicích také byly, protože to bychom měli začít říkat zcela nahlas, že pokud jde o politickou demokracii ve velkém slova smyslu, řekněme, tak ano, tam na tom ten minulý režim byl výrazně hůř než současný, takže noviny si založit nemohl, ani když si na to měl nakradeno, ale pokud jde o tu skutečně demokracii jako úplně dole, v místě, obci nebo v zaměstnání, tak kdybychom to opravdu nezaujatě srovnávali současnost a minulost,
tak tam to srovnání zdaleka nevyznívá tak jednoznačně. Ano. Tam záleželo hrozně moc na lokálních poměrech, ale alespoň v teorii a v řadě případů, ale i ve skutečnosti, lidé měli podstatně větší možnost ovlivňovat dění na svém pracovišti nebo tam, kde se konec konců většinu času vyskytujeme, málo kdo je jinde než na pracovišti přes den, tak ta možnost byla větší. Dneska teoreticky v řadě případů zmizela i teoreticky. Tam, kde nejsou odbory a takových zaměstnání je čím dál tím víc, nebo kde ty odbory nemají žádnou reálnou sílu, což je skoro všude, tak vlastně není žádný prostředek, jak se ohradit proti špatným rozhodnutím, jak je ovlivnit, tak možná vznést ten požadavek na nějakou formu zastoupení, závodní rady a podobně, přijít s něčím takovým, jako s modelem určité demokratizace toho života by taky stálo za úvahu a vznáším, otevírám to třeba jako určitou možnost. Tak vidím. To byla jenom stručná vsuvka, dotaz k té poměrné volbě, čisté poměrné, to znamená odstranění i D'Hondtovy metody, jestli se nepletu. Přepočítávání mandátů. No, asi obecně ano, no. Jo? OK. No. A já ono to s tím souvisí, to je jenom pokračování této otázky. Tam jsou dvě věci. Teď některé věci z toho třeba, co říkal Mirek Grossman, tak se zopakovaly. Ale jedna z nich se nezopakovala, to je odvolatelnost politiků, jo. Která si myslím, že lidi to skutečně chtějí a mohlo by to na pomoci zpětní vazbě vůči politickým stranám. Ale tam je trochu problém, protože tam jsou dva požadavky, že na jedné straně budu chtít odvolatelnost politiků, na druhou stranu budu chtít proporcionální zastoupení názoru. Jo? A to jsou dvě věci, které jdou trošku proti sobě a docela těžko si myslím, že budeme hledat model. Já nejsem vševědoucí, možná, že se to na nějakým způsobem obejít, jo? Ale řekl bych, že to je problém. Jo? Docela podstatný. Já mám technickou, když už mluvil tady o krátkodobém programu, tady ten dlouhodobě nedělejte ho příliš daleko. Já jsem četl někde, že muži ztratí plodnost do roku 2060. Já si dřív teda. Jo? Takže spíš tu budoucnost budou řešit ženy, ne? Protože aby si reprodukovali, už to nemá cenu potom. No, bylo by to plejtvání silama v podstatě. Ale zase by si tím vyřešila otázka feminismu. Což mimochodem ta genderová demokracie by také se mohla stát větší měrou naším tématem tak trochu. Byl to krásný polský film, pozor. Ano. Řekni se, to starý. Ne, a co Robert Merrill, který daleko dřív před Sex myslí, napsal ten román, že jo, muži z Mardu. Ano. Tak, jsou tady nějaké další... Dobře, jsou. Karel, pojďte.